české církvi dnes najdeme přibližně 30 000 protestantů, kteří se k Bohu obrátili povětšinou v 90. letech minulého století. Od roku 2001 do dnešních let, tedy 24 let, pár lidí přijde, pár lidí odejde, pár sborů založíme, pár sborů zrušíme. Pokud budeme pracovat dalších 24 let úplně stejně jako těch předchozích, můžeme čekat lepší výsledky? Tyto a jen podobné otázky jsme si kladli jako vedoucí odboru mládeží protestantských církví několik let a hledali jsme ve světě příběh, který by nám dal motivaci nebo energii, jak docílit v českém a postupně i slovenském prostředí nějaké hlubší a razantnější změny. Našli jsme příběh australské církve ACC, která na konci 80. let byla jako typická česká církev dnešních dnů. 8 000 členů, 60 sborů, žádný posun po dekádu a stěžování si na tvrdou půdu, sekulární společnost a podobné otázky. Na konci roku 1979 se 240 tamních lídrů sebralo a odjelo tehdy do Jižních Oré k pastorovi Jongičovi a ptali se na otázku, je možné Bohu rozumět jinak a je možné dělat církev jinak, tak, abychom překlenuli tu letitou stagnaci. Po 3týdenním výjezdu se vrátili zpět a naplánovali x kroků, které do té doby nedělali. A ta analýza stavu a vytvoření nové vize způsobila to, že během dalších 20 let z 8 000 bylo 120 000 členů a do dnešních dnů je jich 500 000 členů. V samotné církvi ACC plus hnutí jako Hillsong, Planet Shakers, Kingdom City a zároveň vliv na všechny ostatní denominace, které vedly k razantnímu nárůstu počtu křesťanů v celé Austrálii. Tento příběh nás natolik inspiroval, že jsme během let 2023 a 2024 vyslali 180 českých lídrů ze 6 denominací právě do Austrálie, do Singapuru a do Anglie. Potom jsme vychladli a zástupci denominací, pastoři, mladí lidé a podnikatelé jsme si kladli ty podobné otázky, jak v těch místech, kde církev roste, přemýšlí o Bohu, jak ho vnímají a jak tvoří tu každodenní církev. Během ročního hodnocení jsme vytipovali 6 témat, kterým se česká církev nevěnuje, protože v ně nevěří, nevidí v nich důležitost, anebo je tvoří, ale slabým způsobem. A od ledna 2025 se těmto 6 tématům začínáme intenzivně věnovat a rádi bychom během další dekády z nich udělali běžnou součást církve, protože vlastnictví 180 lidí postupně až 8 denominací se shodli na tom, že těchto 6 témat prostě ignorujeme v naší práci, protože nás nenapadlo, jak moc jsou důležité pro to, aby církev byla zdravější, vlivnější a tím pádem i početnější.